Okay. The fucking dream. Let's fucking do this shit. 11:00. Let's fucking do this. Come on, the dream. I believe. Final boss. Další paladin. Come on, dobrý draw. Fuck, to není dobrý draw. Asi si nechám creepera. Budu se modlit v Glyzuku a zombíčova. Eaglehorn bow není špatný. A určitě to mohlo být lepší.
ty jsi mohl zabít Sunfury, to nebylo chytrý. Tohle udělat dřív, než zautočíš se Sunfury. To bylo skutečně si hodně stupidní, ale vyšlo mu to. Víc se nemůžeme nabafovat technično, což je trošku na nic. Třeba tu Glyzuku. Abuse seržantem je k ničemu. Myslím, že to musím zahrát takhle. Silence mi může vyhrát hru, která je teď hodně špatně na tom. Mám asi 1000 glyfů, takže bych fakt jednu potřeboval. Co zbavím si Janta zadarmo. A nemám co hrát. Ok, I like it. Tohle je hnedka jiná. Myslím, že tady zahrajem všechno. Nazdar partizáne. Dělám jenom tuhle arénu. Jsem 11-0. Takže chci vidět, jak to dopadne. Shit, ok, to mi vyhovuje. Ok, to je dobrý two drop. Žádná Glyzuka. Myslím, že tohle musíme zahrát. Myša je perfektní. Hero Power Silence mi k ničemu. Určitě nechci tenhle board nechat žít. Myslím, že budu hrát co nejvíc proti Consecration. Což je tenhle play. Přeskočíme tak. Schovává si svůj... Oh my god, díky bohu. Tohle jsem strašně potřeboval vidět. Budem hrát dál proti konci, když tomu tu jednu kartu už si drží strašně dlouho. Vidíme, kdy použije svůj shade. Jsem docela blízko tomu, že ho zabiju. Fuck, top deck a mohu hrát. To je příjemný. Hodně lucky draw. Krytě mě donutí do toho zautočit. Bohužel neměl consecration. Oh my god, to je paráda. No není to úplná paráda, protože stejně nemůžu cleanout board. Můžu silence note. Shade mu ty shotnout na slepo a doufat, že to trefí. Vlastně mi jedno, co to trefí. A ani nejde o to použít ten silence, nejde mi o to vyčistit co nejvíc boardu a přežít. Je celkem jedno, jestli má shade jeden nebo dva životy. Ale nevypadá dobře. Přesně ten multishot, co jsem nechtěl. Že ten jak nemá štěstí tohle typu. Oh my god, to break. Fuck. Třetí to break v řadě. Potřebuji jeden ze svých super dropů. High main, Savannah high main. Ok, s tím se dá spolupracovat. Part mu zadarmo dávat nechci. Takhle budu muset zabít jedno ze svých dvou stejně. Tak doufám, že si na top deck není ani tentokrát. Ah, samozřejmě, perfektní karta. Oh my fucking god. Are you fucking kidding me? Tohle fakt vezmeš facem proti Hunterovi, to je taky debilní nápad. Tohle part mi je úplně k ničemu. Oh my god, tohle top deck, boys.
5, 6, 7 má 9 damage, potřeba consecration, hammer, ohrát nebo zbraň, prohrál se, nebo taunt a heal, prohrál se. Asi nemá ani jedno z tohohle, tak The Dream existuje. Top deck, consecration. Dream. The fucking dream. Dvanáct nula s Hunterem. Tak jestli z tohohle nedostanu dobrý odměny, tak už nevím z čeho, opravdu, fakt že ne. Come on, dejte mi nějakou legendárku. Nebo fakt něco dobrýho. Lepší skóre mít nemůžete. Zlatá rare karta, to není špatný, když je to Yusa Starford. OK, 220 goldů, to jsou dobrý odměny zatím. Pack, to je logický. Druhý pack, OK. 35 goldů. OK, to je zajímavý, těch 35 goldů. Come on. Okay. Není zlatá, bohužel, ale mám jednu zlatou tuhle, takže tu zlatou teď můžu disenchantnout. Což je fajn. To je hodně dustů, to je myslím 400. Rare. Oh my god, to je dobrý. Žádná legendárka, ale tohle je dobrý. Useless rare a epic feign death. No, asi jsou to dobrý odměny, se to dá považovat za dobrý odměny.